Tak zdar, já vás vítám u mojeho videa. Je to AK-47, tady ta zbraň, zkoušám test, zkusím jak to střílá, uvidíme. Já si jdu postavit teď. Tak. Asi stopnu tady. Zavěřně to na ten pleť. Počkat. Jednotlivě. A to je dobře, protože je hodně nabitá baterka. Tak, to bylo ono. Tak zdar. Takže další pokračování střeleckého testu. Je tu střílání na mě, takže já si dám kapucu, mám brýle. To by se měli používat vždycky. A David může začít střílet. Zakrustím. Jo, že krutím. Ale víš na mě. Co? No, dělej. Ale ne na hlavu. Au. Stačí. Takže další díl střeleckého testu, je to střelba do radima, to si užiju. Tak pojď blíž, ať si to užijem. Jak se to očí? No. A můžeme začít?